Lidi už těží. Ale to v prdele na škytavku. Může Frna sundat mě Twitche? Bajs. Já? Jo, takhle. A to je nejlepší se napít líka. Můžeš. Nebo aspoň mě to teda pomáhá. Když jak to haď tomu, co tam je na skladě. Maminko, dám ti 1000 korun, neboj. Na co 1000 korun? Škýta, vole. Já si škýtavku nemělku, ani nepamatuju. Je ale hodnej syn. Já se teď budu řekl tady jak chuj, nevím proč. Jsem na to. To není sranda, vole.